Já vás všichni zdravím, vítejte, dneska 10. den v posilovně. Jako první dečko player bez chyby, bobou, zkusit. Cvik na záda, zde je to lepších, jak všichni tutaj. Pak uvidíme další cviky, tak vám natočím další video. Takže čus, mějte se. Boxy se teďka rozhodla, že budeme trénovat prostě na jednu stroj na kozy. Jeden. Skoro tři, dobrý. Takže teďka pojedeme cviky RDLK, to je na co přímo? A co to je? Co? Ty RDLK jsou na co? Na prdel a na hamstringy. Takže na hamstringy a na prdel. To lidi, teď jsme si dělali vlastně trénink vlastně bicepsu. Teďka půjdeme vlastně na ten stroj na prsa, myslím, že se tomu stroji říká motýlek. A pak ještě uděláme stávání hodně krátké na záda. Myslím si, že můžeme to všechno. A dáváme tamhle s dvami dva nejlepší pauzu. Takže kdo nás ještě nesleduje, tak dejte odběr, like a komentář. Foxy se teďka rozhodla, že budeme trénovat prostě na jednu stroj na kozy. Takže ne motýlek dneska. Ono je blázen. Ano, přesně už na to stroj teďka jede.